zhašení a druhý jim pomůže. Žebřík, ustavit. Jeď, ještě dál, až tam za ně. Postav to přes celou tu silnici. Tak, dobrý, stop. Čau. Arlo, prosím, je to stejný. Vemte si dýchací techniku, projděte barák. Když tak si natáhněte ještě jednu linku, jo? Natáhnu linku, jo, jo. Nebo oblikni se pod tím vysílačkou. Jo, mám vysílačku. Veliteli prvního vozu, velitel zásahu. Hej! Lítají tady věci, jo, opatrně. Slyším tě. Mildo. Vzadu v koloně, co máme dělat příjem? Kluci, vydržte, jdu za vama. Udělejte druhý prout, jo? Veliteli výstaviště, velitel zásahu. Děláme tady natažený druhou linku, budeš to potřebovat? Určitě. Hele, tady je natažený druhý prout. Pojďte sem nahoru a pomůžete jim s hašením. Pánové, pokud máte vydýcháno, tak se stáhněte a pošlem tam někoho jiného. Peťo, půjdete tam teda, jo? No, já můžu být klidně vystřídat taky a tam nic stane strojní, protože by bylo potřeba mít nečas. Aldo, rozumím, děkuju, ozvu se. Kde oni to? Tady odsuď? Tam z toho bytu. Hele, ať se nepropadnete, jo? Tam vlezem po železe, jo? Ok, dobrý, já se to tam vyhrát.